poslouchej, jo. Dej to dolů, jo. No to nedošáhnu, ne. Dobrý, no. Jsem potkal Dežia teď. Ten mi říká, ty hele, jestli je pravda, co říkal děkan, no tak tě vylejou z fakulty. Říkám, no a co říkal děkan? No, že tě vylejou z fakulty. No, protože ten děkan to je pěknej ten narcista, to říkal už děda, že tyhle narcisti nám uzavřeli ty vysoké školy. Že mi potom museli to vybojovat na té národní třídě, ne? Já tam byl 3krát. Tam jsme byli všichni národové různý, ne? Jsme tam bojovali za tu vaši tu demografii, abyste to tady měli, ne? No se nesměj, nedělej, že tomu nerozumíš, ty vy furt nám jakože nerozumíte. Furt byste nás chtěli nějak přecvičovat, nebo co? Přijdu do obchodu, říkám, dej rohlík, ona říká, a kouzelný slovíčko. No co já vím, jsem snad nějaký Harry Potter, nebo co? Abrakadabra rohlík? No co se směješ? To je pravda, my vás to tady učíme, tu svobodu, za to bojujeme, ne, abyste nemuseli taky platit v těch obchodech, ne? Proč platíš tam? Nebuď blbej, neplať, nezáviď mi, ne, tak neplať taky, co závidíš. To by uměl každý chodit do práce, víš, jak bolej nohy ve frontě. Nebuď blbej, ne, tak bojuju za tu vnitřní tady naší celospolečenskou, ne, tu deto, ne, tu diskografii, ne. Šukary, šukary, jambory, jambory, vím metal, no jdu kolem železářství, říkám, dobrý, železo, dobrý, dám do sběru, dobrý. Tam říkám, máš hřebíky. A on říká, a kolik? Říkám, nekolik, hřebíky. A on, a kolik? Říkám, hřebíky, ty seš kolik narcistické. Co se směješ, ty nic nevíš, netleskej. Víš ty, kdo to tady postavil, tu Prahu? To byl baron, ten cigánský, si vzal za ženu kněžnu Libuši. Ta postavila Libuš, když měla to věštění. Teďka tam máme ty kuřata, ty slepice. Tak jste se tam nastěhovali, že to žerete, kolem jste to postavili, tu Prahu. Teďka to tam chodíte do toho KFC zobat, co? Klub fajných cikánů, vám rozumím, no. A teďka si promluvím. Já si teďka promluvím s tím dekanem. Já mu to řeknu. Já ti tu fakultu dodělám, pak zbourám lešení a půjdu dělat na právnickou.